souvisí jak k tím, že je to jeden z pilířů jaké té arůské umluvy, tak vždycky to právo na informace je předpokladem nějaké plnohodnotné účasti v těch řízeních. V některých tématech se nám to tady spojuje, když jsem si vzal takové atomové právo, že tak čest co by povinný, nepovinný subjekt, účast v řízení pouze tedy bude mít čest, nebo kdo bude stavět, tedy dostavovat Temelín, nedej bože, Dukovany. Jo, čili tam vlastně, tam, kde je nějaká snaha omezit tu informovanost, třeba na užší hranici těch povinných subjektů, užší vymezení toho povinného subjektu, aby tam ten čest prostě nespadl do té kategorie, tak to často souvisí s tím, že pak omezená účast těch správních řízení. Že takových předpisů je více, kde ta účast veřejnosti se opravdu omezuje třeba jen na jednoho účastníka a nemluvím o dalších předpisech, kde třeba ty spolky se nedostanou vůbec, jako je památkový zákon, který stále platí z 80. let a podobně. Čili já bych poprosil asi paní docentku Skulovou, která jsem dorazila z Brna, donedávna jsme ještě nevěděli, já jsem o tom jednal od počátku s paní docentkou, ale tím, že to nebylo jisté, tak jsme ji ani nedali do té první verze pozvánky. Já jsem velmi rád, že mezi nás dorazila už jenom proto, že stejně jako to byla školitelka kolegy Korbela, taky má, já jsem se právě věnoval té účasti veřejnosti vždycky, jak v Rígu, tak v diplomce a podobně, čili určitě, paní docentka, je to na vás tematicky, jak to pojmete, může to být takhle v širším kontextu, byť jsem tedy rád, že jste se udělali role recenzentky toho našeho komentáře a že tomu tématu se jmenujete i z hlediska té 123, byť paní docentka Skulová tady je vedoucí katedry správního práva, nikoli práva životního prostředí, samozřejmě. Takže předávám s dovolením slovo. Děkuji za slovo. Vážené dámy, vážení pánové, je pro mě ctí a taky jako tady záležitostí, která mě velmi zaujala dostat se na takovéto fórum odborníků a vlastně lidí, kteří se věnují ochraně životního prostředí a souvisejícím otázkám. Přiznám se, že moje specializace to opravdu není a zase na druhé straně byl proto pro mě jaksi vítaným přínosem možnost psát recenzi tady na ten komentář k zákonu právo na informace o životním prostředí, kde jsem měla možnost trošku a co víc otevřít to okénko do té oblasti, které se opravdu jako běžně nevěnují. A s tím musím podotknout, že jsem předeslala, to jsou věci, které se mi tady při těch vystoupení hodily hlavou a nějak jsem si k tomu hledala stanovisko, musím předeslat, že vlastně moje hlavní doména není ani ten zákon 106 o svobodném přístupu k informacím, je to něco, co mě hodně zajímalo, když to bylo nové, když se to rozvíjalo a rozvíjala se k tomu judikatura, ale je pravda, že ona už se rozvinula do takové šíře, že člověk by musel si na to vyhradit čas a věnovat se hlavně tomu, aby opravdu se cítil být odborníkem, ale zase, abych to nějak nenaznačovala, že vůbec nevím, o čem mluvím, to zase tak špatné to není. Já se té problematice věnuju a takové ty průlomové momenty si sleduju. To, čemu jsem se potom hodně věnovala, ono se mi to k tomu připojilo a pak se to zase rozvinulo, to byla ochrana osobních údajů. Dlužno podotknout, že ten zákon o ochraně osobních údajů 101 z roku 2000 nastolil už taky jako dost náročný rámec ochrany osobních údajů a ono se to taky tak moc nevžilo a reakce přišly a mnozí si uvědomovali, co všechno vlastně musí dělat, až když přišlo tady to obecné nařízení neboli GDPR a tak zjišťovali, že už vlastně 10 nebo 15 let neplní ty povinnosti, které by nám měly. A to je zase z jiného soudku, ale taky tady ty souvislosti zazněly, možná se jich nějak dotknu. No a potom je tady váleta ještě těch dalších informačních zákonů, na které člověk narazí. Já třeba nejsem odborník na registr smluv, ale třeba v souvislosti s těmi osobními údaji musím říct, že tady je ještě jeden informační zákon zajímavý. Taky hodně často měněný, protože je hodně zájmový, tak je to zákon o střetu zájmu. Jde o poskytování, že už to zveřejňování, že už ten proaktivní přístup zveřejňovací povinnost a potom je právo nechat se trošku jako informačně svléknout, pokud je o ty veřejné funkcionáře, kteří jsou docela zajímavě definováni, jak ty široce to se dotýká poměrně velkého okruhu úředníků a tam ten stát ku podivu umí si sice v diskuzích a ne stabilně vymezit, kdo všechno jsou ty veřejní funkcionáře, co všechno bychom měli právo vědět. Ale pořád se tady, jak si mohám trošku opět, vrátím se k té oblasti vlastně práva na informace o životním prostředí a chtěla bych tady zdůraznit jednu věc. Mě to z toho vyplývá i z více těch příspěvků, které tady zazněly.
A rozhodně mě třeba jako velmi zaujala příspěvek pana náměstka Many, že jsou tady úvahy jako sloučit ty zákony. Já nad tím přemýšlím a mám s tím jako problém. A on ten problém, nebo spíš takový jako vnitřní odpor spočívá v tom, a to potom může být i pomůckou pro přístup tady k těm problematikám, je, že to právo na informace, ten zákon 106, slouží k uspokojování vlastně té obecné možnosti práva občanů kontrolovat si tu veřejnou moc. A je to k realizaci článku 17 a k něčemu, co vlastně představuje transparentnost veřejné, a nejen v správě, ale celé veřejné moci vlastně před společností. A je to politické právo. A je nastaveno a mělo být hodně široce a je obecné. Zatímco, a je to vlastně jakoby ve veřejném zájmu a není tam znakem toho práva na informace to, možná spíš naopak, že by to mělo chránit třeba nějaká konkrétní subjektivní práva konkrétních osob. I když mnohdy tomu tak může být, tak těmhle účelům je to právo podle zákona 106 využíváno. Zatímco to právo na informace o životním prostředí, že to je z jiného soudku, to jsou už ta práva hospodářská, sociální, a je to to právo, že článek 35, že na každý máme právo na přesné a úplné informace o stavu životního prostředí, ale to nemá uspokojovat prioritně naši zvědavost. To má umožnit nám si chránit naše životy, naše zdraví a rozhodovat si vlastně podle toho, jak chci žít, kde chci žít a proti čemu třeba chci bojovat a že chci bránit. Tam je jiný speciálnější účel vlastně, jo, takže tam v tom je ten rozdíl, proto bych viděla i problém spojovat dohromady tyhle jako dvě materie. Z hlediska, že to nejsou zákony procesní, 106, 122, jak se těm informacím dostanu. Tam taky jsou tam procesní aspekty, ale hlavně je ten účel a smysl. To je to, co se postupně stalo potom někdy trošku dehonestujícím pojmem, ten duch zákona, duch té úpravy, no, účel a smysl té úpravy. To tam je rozdílný obecné právo na informaci, kde si kontroluju celou tu veřejnou sféru, je otázka, kam až jdu u těch třeba subjektů podnikatelského typu, i když řízených státem a vlastněných státem nebo jiným veřejnoprávním subjektem, ale i tohle hledisko potom je tam důležité pro to posuzování, kam až má sahnat ta naše veřejná kontrola. A zase bych tam viděla rozdíl, že třeba bylo shledáno, že povinným subjektem podle 106 je třeba i fotbalový klub města Hradec Králové, protože je zřízen městem a slouží uspokojování potřeb občanů, nebo orgány jsou zřizovány městem a kontrolovány a financovány městem. Ale tam jistě není tak intenzivní zájem, na tom bych věděla, co se v tom klubu děje, tak na nejvíc možná to hospodaření, že to by tam mohlo být to zajímavé. Zatímco u ČEZu mě teda zajímají mnohem širší otázky, které se týkají života, zdraví, a když to je sobecky, individualisticky třeba jenom mého, ale pokud se na to dívám široce, tak i toho obecného. Tam si myslím, že do tohoto subjektu podnikatelského informačního práva můžeme víc pronikat. A ten původ je právě v tom účelu toho práva na informace o životním prostředí, které slouží naplňování vůbec toho práva na zdravé životní prostředí a podmínky, že, které tak je zaručené, že to je obecnější a tak dále, ale tady ten účel, řekl bych, je mnohem ostřejší a intenzivnější. A je to i v tom veřejném zájmu a může to být i v zájmu těch jednotlivých osob. Jo, takže v tom bych viděla ten rozdíl. Ten způsob, jak se to poskytuje, jaké tam jsou lhuty, to bych ke sjednocování viděla mnohem vhodnější samozřejmě, i když ani to není tak jednoduché, protože ten proces, zase ta forma a dostupnost, třeba přezkumy a náprava má odpovídat té materii, neboli používat vhodný nástroj na příslušnou materii. Takže i tady by byly třeba důvody pro procesní rozdíly nebo určité odlišné postupy, pokud jde o obecné právo na informace nebo ty informace o životním prostředí. Ale v tom bych viděla prostě tu nutnost se na ty věci takto podívat. A v tomhle kontextu potom, jak jsem tady poslouchala ta vystoupení a paní poslankyně mě v tomhle směru docela, jako bych řekla, dorazila, to řeknu lidově, protože slyším, že tohle tam úplně uniká, že to ta láska nebo ta záležitost, že přístupu k informacím se stává hříčkou vlastně, že řekněme to, tady zřejmě na tomto fóru můžete říct i těch lobbystických skupin, no co zatím je, proč se to děje. Jo. A potom tady jsem si vzpomněla jednoho právního filozofa, teď nevím, jestli to byl Alexi nebo někdo jiný, že řekl, že u každé právní úpravy, pokud má mít smysl, má být zřejmé, jakou nemoc má léčit. Neboli proč je přijímán tento zákon, proč je takový, jaký je.
Jo, a jestliže tohle se úplně vytratilo a jen tam se u ty pokusy, tam něco ukousnu, tam něco ukrojím, tam něco omezím, tak to prostě na mě, řekněme, úplná deprese až právně pedagogický nihilismus a říkám si, dobře, tak jsem se po roce 90 něco naučila, něco jsem učila, teď na to zapomenu, půjdu do důchodu na chalupku, zavřu se tam a na to přežijeme. Já se omlouvám, že tady takhle mluvím, protože opravdu pro mě je to vzácná příležitost se na tyto věci takhle jako podívat a z těchto úhlů pohledu a uvědomit si ty jeho chvíli. Takže to je to, čem jsem chtěla mluvit, ten tady malinko přiřil polívečku, si v tom třeba, protože jsem, musím to jak si tady trošku prezentovat, protože to tady zaznělo a kolega Korbel to bude vědět, že jsem v tomhle ohledu třeba vykudla ty osobní údaje a třeba i soukromí, dejme tomu i úředníku, že jsem teda trošku jako se dostala malinko jako na jinou názorovou platformu, protože přece jen vidím velký rozdíl mezi ochranou soukromí a co máme právo vědět podle 106 o těch osobách, které vykonávají tu veřejnou moc a veřejnou správu. A že když už se to pak dostane některý případ do takových niancí, že nejvyšší správní soud rozhoduje a potvrdí rozsudek krajského soudu, který zrušil nějaké rozhodnutí krajského úřadu, že mají být poskytnuty údaje o konkrétním platu a odměně učitele základní umělecké školy, který má úvazek 13 hodin týdně, máme právo to vědět. Navíc, když už tam je i upozorňováno, že tam byl právě tou dotčenou osobou, že on tam je ten člověk, ten úředník, jako ten objekt zájmu, že o něm rozhoduje jeho zaměstnavatel, že povinný subjekt a pak to jak jsou, pak je tam ten žadatel, ale je to jeho soukromí, kterým se rozhoduje. A on tohle jako má možnost se bránit jako dotčená osoba, no tak se prostě ozval a upozorňoval, že jo, že tam došlo ke zneužití informací, že právě ten žadatel je zrovna ten někdo, kdo ze zvědavosti, ze zlomyslnosti vyžaduje informace o platech všech těch učitelů té malé základní umělecké školy, kteří jsou tam na ty malé úvazky. A tímhle je týrá. A ten soud to oslyšel, mechanicky převzal prostě odůvodnění z toho velkého rozsudku z toho roku 2014 a vůbec nic nepoměřoval. Tady totiž, a to v tom komentáři musím zdůraznit, a jako pochválně i v té recenzi, myslím, to zdůraznil nutnost poměřování zdravým rozumem právě přesně ty situace a tím účelem toho práva na informace. Co to má chránit, čemu to je, tak v těch případech, kde ten zákon není a nemůže vždy být konkrétní, tak tu hranici prostě dostat jako do těch rozumných dimenzí, ale zase, takže tam podle mě toto bylo přehrané. Takže musím říct, že jsem poněkud přivítala i s těmi nedostatky ten nález ústavního soudu, že zase není, nemůže to se dělat automaticky, oni to přehnali s tím hlídacím psem, že jo, a tak dále, protože podle 106 nemá právo povinný subjekt zkoumat, kdo je ten žadatel, proč se ptá a co s tou informací bude dělat, že jo, takže to podle 106 to není žádná možnost, ale ústavní soud to takhle dal jako jednu z těch podmínek, tohle třeba zrovna nejmoc povedené, ale přeci jen se vnesl tam tu myšlenku, že máme prostě přemýšlet a ty věci neřešit úplně mechanicky. Proto ty zákony jsou psané v některých položkách právě tak, aby se to poměřovalo, aby se tam ten zdravý rozum hledal. A k tomu napomáhá právě i ta judikatura, že zase ta rozumná, která je ustálená, může být ustálená, ne, že si tam dělou takové ty věci, jako se to zrovna s tím ČEZem stalo. Takže to je asi taková moje poznámka tady těmto otázkám, co jsem stala. Asi to, co si mě honilo hlavou, byly tam různé takové detaily, ale že my zapomínáme na tu podstatu, na ten základ a že ještě jedna poznámka mě napadla těch úředníků, protože pan náměstek tady mluvil o té interpretaci předpisů a co ti úředníci s tím mají a nemají dělat. No, zkušený a vzdělaný a kvalifikovaný úředník by měl nejen jako ty předpisy být schopen se naučit, ale měl by znát právě ty metody, jak se vykládají ty právní předpisy. Že kromě, že tam není ten výklad, že si vezmu jednu větu a to umávám, že musím brát v hlavě další ustanovení, že ten systematický výklad. A potom taky, jak je třeba účel a smysl té úpravy. Že to taky má svoji terminologii, nechci tady zatěžovat kolegy toho právničinou. Jenže z čeho se zkouší úředníci státní a úředníci územní samosprávy celku? U nás jich hodně studuje, máme bakalářské studium navazující i školy úředníky podle územní samosprávy celku. No oni se učí v podstatě jako ty zákony, jakoby, co v nich je, jo? Prostě to pozitivní. Oni sice mají v té povinné části zkoušky ústavu a listinu základních práv a svobod, tak se je naučí. A u ním se to vůbec nespojí, proč se to učí.
Takže říkám, tam máte právě ty základy, jo, že když zasahujete do těch práv a zájmů dotčených osob, že máte, jak si jim podle zákona, a v nezbytném rozsahu, jo, listina, že tam šetří jejich podstaty a smysl, tak si tohle uvědomovat, tak by se měli učit ty zákony jako i vykládat a používat. Aby i argumentačně pak byly vybaleny, protože pak je advokáti snadno tímhletím způsobem jako tou vyšší kvalitou a sofistikovanější dostanou. Takže to byly jako moje poznámky, té problematice je možná trošku z jiného světa, ale já vám rozvěkuji jako bych těm základům a těm studentům takhle vysvětlovat. Děkuji za slovo a i za možnost tady být a recenzovat tuhle pěknou knížku.